Po posledních dvou zasedáních hodonínského zastupitelstva, která skončila již po pár minutách krachem, vyhlásil starosta Jiří Mráka termín nového jednání. Ještě předtím ale učinil kroky k lepší vzájemné komunikaci mezi koalicí a opozicí. Není dobré, aby my jsme se nedomluvili jako zastupitelé na další práci, jak pokračovat ve městě. To je velice špatná známka, to by nás měli všichni hodnotit známkou číslem 5. My právě proto jsme, a já osobně jsem se nad tím zamyslel, co dál dělat. Mám dojem, že nejlepší, co může být, tak jednat skutečně se všema těma klubama, politickýma klubama, tak jsem se domluvil a svolal jsem jakési setkání všech předsedů politických klubů a mne. Součástí toho jednání byla i paní tajemnice a právník města. Středeční schůzka předsedů klubů probíhala v poklidné atmosféře a ze strany všech přítomných byla cítit vůle po dohodě. Mám dojem, že skutečně došlo k jakémusi konsenzu, že všichni pochopili, že musíme jednat, že musíme si vycházet vstříc. Nikdo nemůže jako své řebě trvat na svém, prostě musíme jít do nějakého kompromisu, aby jsme se domluvili. Z netradičního setkání tak vzešel termín nejbližšího zastupitelstva, které se sejde ve čtvrtek 28. července a bude projednávat původní ucelený program z 27. června. Hodoníští zastupitelé se také z rozhodnutí starosty Mráky vrátí k někdejší měsíční periodě svých pravidelných jednání. Bude to vždycky poslední úterý v měsíci a bude to v úterý, protože to vždycky bývalo v úterý. Jenom když paní magistra Domesová se stala poslankyní, tak se to přehodilo na to pondělí, ale bylo zaužívané úterý. Návrat k původnímu intervalu jednání zastupitelstva přivítali i opoziční zastupitelé a tak by další setkání na půdě městského úřadu mohlo být usnášení schopné.